Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. No a dneska jste si všimli, že se právě rozjíždíme ze stanice Opava Východ a náš další cíl je, myslím, nějaká Ostrava. Dejme tomu, že tady tohle je osobní vlak 5603. A jede z Opavy Východ do Olomouce. Ano, mohli jste si všimnout, tohle Open Rails není s mým kámošem, takže... To je neuvěřitelné. Si to užijem, ale stvrdí takhle. Kabina není dostupná, takže to bude bez kabiny dneska. Jo. Ale se nám krásně čumí. Ta hra. Je to strašně zábavný, co? A tady jsou 810, to bude úplně na pohodu brzdění, jelikož je to malý. Každopádně v příštím videu z Open Rails se to pokusím zjistit a to bude tak asi jako všechno z tohohle. Ale počkej, ještě nevypínejte tohle video, jelikož jsme neskončili. Cukr je fajn. Napište mi prosím, tím co mají rádi cukr. By the way, trošku reklama, ale ne, že to prostě, kde ta stanice je. Nebo zastávka, to je spíš zastávka. Zastávka. Dát trošku prostě. Tak.
musí být samozřejmě na druhé straně, jinak by to nešlo. To neubrzdíme. Že já jsem teďka sami v chvíli. Takže neřešte to, že ta předpokládaná je 90, něco je kož. To je jenom předpokládaná a my stejně můžeme jít maximálně 80. I když tady toho stroje, tak konstrukční rychlost, jo, ale je to horší než jsem jel s mým kámošem, co by mě asi jako podobný. Jo, to bylo vtipný, no. Asi jste to viděli, jak jsme se tam byl tam potkali. Zastávka. Snížit rychlost. Tak, dejte prosím like, abych zastavil. Pojištíme kolem starý mechanický návěsky, což je hezký. Jo, a tady už je ta zastávka, takže brzdit. Brzdit! Pojď. Asi všechno. Víc nevím, co k tomu dodat. Takže teďka odbrzdit si všechny brzdy. Je to fail, nedojeli jsme,
Dvakrát jsme dobrzdili, dvakrát jsme dobrzdili správně. Výborně, tak mám se. Jdeme do další stanice a tam už to utneme, jelikož už si myslím, že je to dlouhý. Tak zastávka, snížit kontroler, snížit. Teďka pomocí kopce, možná ještě trošku zvýšíme ten kontroler. Takhle, já už jsem docela unavený, takže to by... Tam nějakou i taky brzdu. Já doufám, že jste si tohle video užili. Uvidíme se u dalšího videa. Čau. Čau. A nezapomeňte dát like a odběr.